Krásný dobrý den, vážení posluchači a vážené posluchačky, všichni, co nás posloucháte, všichni, kteří jste si naladili Svobodný vysílač, 19. hodina právě odbyla. Máme tu středu, jako každý den, no každý den, každou středu vlastně, celé léto, kromě tedy pár střed, několik střed, které jsme vynechali v červenci, tak v srpnu a kus září se setkáváme s mapováním aktivit George Sereše každou středu od 19 hodin, takže jsme tu opět zpátky, zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače. A máme tu další porce informací, které se týkají právě mapování aktivit George Sereše. Já se jenom omlouvám, já tady budu mít trošku zapnutý ventilátor, protože v bytě máme aktuálně 30, něco přes 30 stupňů Celsia, nemáme tady klimatizaci, takže ventilátor je jediné osvěžení, kromě ledového kafe, které jsem si tady ještě udělal, které budu po písničce konzumovat, nebo během písniček konzumovat, takže jinak to asi nejde, jinak bych to ani nedal a museli bychom počkat, až se trošku ochladí, což samozřejmě my nechceme, my chceme vysílat pořád 24 hodin denně, což tady děláme, se nás to částečně dělají, vykrývají i servery, naše počítače, které reprízují naše pořady v momentě, kdy nejsme, nevysíláme živě, což je během nocí. A během nocí vysílá Jarda Hladil, Rádio Meta, takže ho tímto zdravíme a zdravíme samozřejmě všichni z vás, kteří si chcete poslechnout další informace o George Sereši a rozšířit si své znalosti, své obzory a studovat, bádat v informacích a v různých zákoutích celosvětového politického dění. Tak, v dnešní páté epizodě osmidílné monografie mapující aktivity George Sereše Open Society Summer aneb od dotací ke grantům Grantiozní léto Open Society Summer s Georgem Serešem. Tak doprobereme Velkou Británii, kterou jsem načal minulou středu ke konci pořadu, když jsem rozebíral americké poradce v Rusku, v Ruské federaci v 90. letech v rámci volební kampaně Borise Jelcina, americké agentury, reklamní agentury, tiskové agentury, marketingové agentury, které se zapojovaly aktivně do volebního klání v rámci nebo ve prospěch Borise Jelcina a vměšovaly se naprosto tvrdě, brutálně se vměšovaly ve prospěch Borise Jelcina do ruských voleb, když teď slyšíme ta všechna hysterická vřeštění ohledně ruského vměšování do amerických voleb, tak je to velice směšné, tam vlastně nějaký diplomat ruský setká s nějakým americkým činovníkem a v rámci vlády a hned je z toho vměšování ruských voleb. Půjdete do vietnamské večerky a hned se stanete kolaborant nebo někdo, kdo se schází s vietnamskou vládou a ovlivňuje volby v Americe z pozice Vietnamu. Jdete do čínského bistra nebo tajského bistra, něco podobného, takže je to naprosto směšné. Ale v rámci Ameriky a v rámci Ruska v 90. letech tady docházelo 100% k vměšování do ruských voleb. Z pozice Spojených států amerických, my jsme si tu mapovali a jmenovali konkrétně poradce, kteří se vměšovali a kteří radili přímo v rámci volebního štábu Borise Jelcina a taky jsme se podívali na Ukrajinu a další státy. No a teď tedy doprobereme Velkou Británii a potom se podíváme na Španělsko, kde v souvislosti s nezávislostí katalánská George Sereš zanechal velmi důkladný otisk svého působení, svého počínání, jakým způsobem se také vměšoval do osvobození Katalánska. Vraťme se k Velké Británii. Minule jsme si tu povídali, vyprávěli, vykreslovali jsme si tu skupiny Avaaz a Move On, které provádí psychologickou masáž obyvatel se záměrem vypsání druhého referenda o Brexitu. Jenomže to samozřejmě není zdaleka všechno. Za další se využívají skupiny občanské společnosti v Británii, například Sanovas nebo 38 degrees, 38 stupňů, které provádějí průzkumy, takzvané průzkumy pokrokového veřejného mínění, aby se ujistili, jaká témata a jaké útoky na Brexit budou nejúčinnější. Což je klíčová technika, mimochodem vyučovaná ve výcvikových kurzech aktérů barevných revolucí. Protože to vychází z návrhu Gena Sharpa. Gen Sharp byl architektem barevných revolucí a tyto metody a techniky barevných revolucí, jejich průběh, jejich gradace a psychologická dezinformační kampaň v rámci barevných revolucí, tak tyto techniky zdokonalil John Carlin. A John Carlin je liberální globalista, bývalý důstojník britské armády a on se potom stal šéfem archivu mírového vzdělávání a výcviku právě ve Velké Británii a on zdokonalil tyto, vybrousil tyto různé metodologie a techniky v rámci barevných revolucí.
Další fáze barevné revoluce je mobilizace davu naštvaných a zřetelně násilnických protestujících, takzvaných heklerů. To jsou takový ti hybatelé davu, když vidíme, kteří se vždycky někam postaví s megafonem, do kterého začnou pořvávat, co si lidé skandují, poslouchají, média je samozřejmě natočí, ty heklery, které samozřejmě natočit chtějí. No a potom to samozřejmě odvysílají, opakují to ve zpravodajských šotech, v hlavních zprávách, tyto heklery, takzvané profesionální mobilizátory nebo aktivizátory davu. A odvysílávají to televize, čímž se u veřejnosti vyvolává dojem, že to chce DAF, že to hodně lidí chce, že to chce hodně lidí. Vždyť jsme přece viděli ty chlápky z megafony v obklopení desítek lidí. To je také určitá forma spinu. Vytvořit v divácích dojem masivnosti celé akce. Protože samozřejmě můžete zvětšit, zmenšit, umenšit DAF, uvětšit DAF, aby to vypadalo, že tam těch lidí je opravdu hodně, přičemž je tam jich jenom pár desítek, viz Ukrajina a on stadion legendární. A tito hekleři jsou za svou práci samozřejmě placení, jsou to profesionální hekleři. No a George Sereš třeba se svými následovníky založil v Británii podnik s vlastní špionážní sítí v rámci málo známé charitativní organizace s názvem Hope Not Hate, naděje, ne nenávist, která má sídlo na náměstí svatého Jakuba, St. James Square, přímo v Londýně. A ocitujme si jeden projekt, který spolupořádala právě tato organizace George Sereše s názvem Hope Not Hate. Název projektu: Sjednocení pro mezikulturní akci. Požadujeme rovnost, mobilizace místní komunity za Europarlament bez rasismu. A popis toho projektu v rámci organizace George Sereše Hope Not Hate je asi následující. Tento projekt má za cíl zabránit zvolení členů Europarlamentu z populistických a krajně pravicových stran v Evropě. Společně s Evropskou sítí proti rasismu. Mimochodem, to jsem vůbec nevěděl, že něco takového existuje. Jmenuje se to oficiálně European Network Against Racism, zkrátka ENAR. Společně s touto Evropskou sítí proti rasismu, to je organizace, která se jmenuje Evropská síť proti rasismu, a organizací Hope Not Hate, George Sereše, naděje, ne nenávist, nastartuje kampaň mobilizace komunit ve všech, tehdy ještě 28 členských státech Evropské unie, při zvláštním zaměření na Francii, Řecko, Maďarsko, Itálii a Holandsko. Tento projekt, pokračuju dál v popisu toho projektu, tento projekt mobilizuje místní komunity, aby jednali proti zvolení populistických a krajně pravicových stran. V těchto pěti zemích budou vytvořeny místní skupiny, aby organizovaly mítingy a podobní kampaně, takzvané door to door. Prostě aby otravovali lidi před volbami do Europarlamentu, obcházeli, prudili, buzerovali u dveří, zvonili na lidi a prudili je, otravovali, jako ho budou volit a aby volili, aby nevolili hlavně protievropské a takzvaně krajně pravicové politiky. A povzbudili voliče, aby se zaregistrovali a šli k volbám. A za B, aby volili neextremistické kandidáty takzvané. Toto je jeden z projektů, který organizovala neziskovka George Sereše ve Velké Británii, sídlící v Londýně ve Velké Británii s názvem Hope Not Hate, naděje, ne nenávist. No a tímto způsobem zasahuje neziskový sektor brutálně do svobodného myšlenkového procesu v mnoha členských státech Evropské unie. Tím, že zvoní u lidí, že ovlivňuje lidi, jak na, řekněme, osobní úrovni, personální úrovni, tak personalizovanými skazy v rámci sociálních sítích, placené kampaně na sociálních sítích, no anebo na ulicích, hekleři, jak jsem vykresloval, a tak dále, a tak dále. V lednu 2018 se George Sereš účastnil Světového ekonomického fóra ve švýcarském Davosu. A ve své řeči na tomto Světovém ekonomickém fóru v Davosu Sereš prohlásil, že by si přál vidět Británii v Evropské unii, nebo aby do ní opět vstoupila. Na tomto fóru dal George Sereš jasně najevo, že hodlá podpořit kampaň To nejlepší pro Británii, The Best for Britain, která chce zrušit výsledky referenda o Brexitu. Podle listu The Guardian poskytl George Sereš od června 2017 na tuto kampaň vrácení do Evropské unie, to znamená negování voleb do Brexitu, demokratických voleb do Brexitu, tak George Sereš poskytl na tuto kampaň Nejlepší pro Británii, The Best for Britain, od června 2017 400 000 liber, přes 11 milionů korun.
a předseda této kampaně, Lord Mellock Brown, potvrdil, že obdrželi tuto částku ze Serešových nadací, ze Serešových fondů, podle deníku Guardian. A cílem bylo vyděsit měkké voliče Brexitu, takzvané, aby změnili názor a vytvořil se určitý hybný moment, v Americe se tomu říká momentum, hybný moment pro využití podzimních všeobecných voleb, tehdy ještě v roce 2016, k de facto druhému referendu o Brexitu. Nicméně, i když se nám může zdát, že George Soros jaksi hořce lituje, že 23. června 2016 hlasovalo pro Brexit 51,9% Britů, tak opak je pravdou. I když je George Soros sám proti Brexitu a chce, aby se Velká Británie opět do Evropské unie vrátila, tak na Brexitu i tak George Soros dokázal vydělat. George Soros dokázal dost vydělat na Brexitu, hromadu peněz. Začneme trošku od lesa. George Soros napsal článek do listu Guardian před samotným referendem o Brexitu mimochodem. V tomto článku předpověděl George Soros vývoj strmého poklesu libry šterlinků v případě hlasování Britů pro odchod z Evropské unie, znamená pro Brexit. George Soros dokonce předpověděl, že pokles libry bude ještě prudší než v září 92, kdy dokázal podle jeho slov získat znatelnou výhodu pro investory jeho hedžového fondu na úkor Bank of England a britské vlády. On to tady porovnává se svým vlastním triumfem nad Velkou Británií 16. září 1992, takzvaný černý pátek, kdy Britové museli snížit o 15% britskou libru, nebo hodnotu lidské libry. Tak on to porovnává přímo z toho článku, ne to dokonce hrdý. To je opravdu, oni vnímají ten svět absolutně jinak, tyto investoři. A co dělal George Soros, tedy on v podstatě porovnává tyto dvě události a varuje před tím, že dojde ke strmému poklesu libry ještě více než o den legendární pátek, černý pátek 16. září 1992. Což jsme tady probíhali v prvním díle, v podstatě architekturu toho jeho triumfu, jakým způsobem on zaútočil na britskou libru. A co udělal George Soros? Jeho fondy začaly od začátku roku 2016, referendum o Brexitu probíhalo 23. června 2016 a George Soros, respektive jeho fondy, začaly od ledna 2016 masivně nakupovat zlato a akcie společností těžících drahé kovy. Fondy George Soroshe nakoupily asi 19 milionů akcií Barrick Gold Corporation a kromě toho patří Soroshovi velký díl ve společnosti Silver Hidden Corporation, která se orientuje na těžbu stříbra. A cena akcií těchto obou společností, Barrick Gold i Silver Hidden, se dramaticky zvýšila a cena akcí obou společností rapidně stoupla. Takže investice, spekulace se George Soroshovi opět vyplatila. On dokázal vydělat pořádný balík i na odchodu Velké Británie z Evropské unie, takzvaného Brexitu. On si to pojistil na obou stranách. A teď vyvíjí veškeré úsilí, aby vyvolal druhé referendum ohledně Brexitu, protože spekulace se provádějí lépe pro jeden finanční kolos než roztříštěné subjekty jednotlivých států samozřejmě. Mimochodem sledujeme velmi pečlivě, jak bude George Soros zasahovat do připravovaného referenda Skotska ohledně jeho odtržení od zbytku britských ostrovů, protože Skotové chtějí opět vstoupit do Evropské unie, což se slučuje s cíly a záměry George Soroshe. Když ne celá Británie, tak alespoň to Skotsko. A proto je třeba mu takzvaně pomoci z fondu George Soroshe, Skotsku. A Skotové budou samozřejmě vděční, i když jsou lakomí, tak budou vděční a patřičně se mu odvděčí, i když jsou lakomí. Nicméně to není pouze Velká Británie, ale vzpomínáme si na španělské Katalánsko a jeho snahu o nezávislost, o samostatnost, respektive odtržení od integrální součásti Španělska, od zbytku Španělska v roce 2017. Na svobodném vysílači CS posloucháte osmidílnou monografii mapující aktivity George Soroshe s organizací, které ovlivňují řízení politických procesů po celém světě. Na svobodném vysílači CS posloucháte osmidílnou monografii mapující aktivity George Soroshe s organizací, které ovlivňují řízení politických procesů po celém světě. Přejdeme tedy od Velké Británie do Španělska. V roce 2016 uvedli jedny z nejstarších španělských novin La Vanguardia, že George Soros financoval Radu veřejné diplomacie Katalánska, Concert per la Diplomación Pública de Catalunya, tedy organizaci, která ve skutečnosti plní funkci katalánského ministerstva zahraničních věcí,
a je nástrojem lobování katalánských zájmů na úrovni Evropské unie. George Sereš také přes Open Society Foundations poukázal generálnímu ředitelství pro katalánský výbor pro veřejnou diplomacii Public Diplomacy Council on Catalonia, neboli Diplocat, částku 27 049 dolarů. Mimochodem, George Sereš financoval projekt, který právě tento katalánský výbor pro veřejnou diplomacii spadající pod katalánské ministerstvo zahraničních věcí pořádal. Jednalo se o workshop pro mediální odborníky o spojení mezi zpravodajstvím a publicistickými, xenofobními a euroskeptickými hnutími. Uveďme si popis tohoto projektu v rámci Katalánska. Cílem workshopu je zajistit, aby u předních novinářů a mediálních pracovníků z Evropy došlo k uvědomění si toho, že způsob, jakým podávají zprávy o Evropské unii a obecně o volbách konkrétně, může mít přímý vliv na nárůst populistických, xenofobních a euroskeptických hnutí. Navíc výměnou informací o tom, co kde funguje, takzvané best practices, má workshop za cíl vyvolat změnu postojů mezi novináři a mediálními pracovníky tak, že budou reportovat o Evropské unii způsobem, který nebude přímo podporovat cíle těchto hnutí. Takový projekt financoval George Sereš ve spolupráci s Diplocatem, tedy katalánským výborem pro veřejnou diplomaci, spadající pod katalánské ministerstvo zahraničí. Všimněte si toho newspeaku neziskovek, neuvěřitelného newspeaku. Ono to vypadá velmi znešeně, to, co jsme si tady citovali. Oni budou reportovat o Evropské unii způsobem, který nebude přímo podporovat cíle těchto hnutí. Oni neřeknou, že budou eliminovat ty novináře, kteří budou informovat špatně nebo negativně o Evropské unii. Ne, byť validními fakty. Oni to vyjádří tak, aby to nebylo napadnutelné, přičemž je ale patrné, o co jim jde. Nebo způsob, jakým podávají zprávy o Evropské unii a obecně o volbách, konkrétně může mít přímý vliv na nárůst populistických, xenofobních a euroskeptických hnutí. Oni nenapíší, že musí psát pozitivně o Evropské unii. Oni napíší, že by jinak podporovali ty a ty skupiny, které se vůči Evropské unii vymezují. Opět, je to nenapadnutelné, přičemž je zcela jasné, o co jim jde, o co se snaží, o co usilují. Tak takovéto prasácké projekty George Sereš prováděl ve spolupráci se státními institucemi v Katalánsku. Něco podobného probíhalo v Maďarsku, to jsou také otřesné chuťovky, tomu se dostanu, až budu probírat Maďarsko, Středoevropskou univerzitu a tak dále. Nicméně, zůstaneme se trvím ještě u toho Španělska, protože George Sereš podporoval materiálně Centrum pro informace a dokumentaci v Barceloně, CIDOB, tedy Mezinárodní informační a dokumentační centrum v Barceloně, think tank pro nezávislost. A toto centrum CIDOB hraje roli mozkového centra pracujícího pro katalánské separatistické politiky a de facto představuje předsedající orgán Ministerstva zahraničních věcí Katalánska. Tomuto centru CIDOB George Sereš přispěl částkou 24 973 dolarů. A podle dalších zdrojů věnoval George Sereš 80 000 dolarů iniciativě SOS Rasismus Katalánsko, která zdůrazňuje prospěšnost přijímání krimigrantů a uprchlíků do Španělska a je blízká katalánské vládě mimochodem. Open Society Foundations poskytovala SOS Rasismus Katalánsko také právní podporu, kromě toho základního balíku 80 000 dolarů. Tady máme další konkrétní důkazy o George Serešovi, konkrétní organizace a konkrétní skupiny, konkrétní workshopy a konkrétní projekty, o čemž se oficiálně píše ve španělských denících mimochodem. Jen opět je třeba nebýt líný a tyto informace si umět vyhledávat a skládat si je dohromady. Pojďme se nyní podívat na Blízký a Střední východ. To bude velmi obsáhlá, řekněme, kapitola. Já se to pokusím vyložit tak, aby to bylo co nejsrozumitelnější. Tak, George Sereš podporuje na Blízkém východě takové organizace, které se snaží izolovat Izrael a vykreslit ho jako rasistický stát apartheidu. Jedná se o takzvaný Durbanský strategický program. Tento Durbanský strategický program byl přijat na Fóru proti rasismu neziskových organizací v roce 2001 v jeho africkém Durbanu. Od toho název, nebo Durbanu, od toho ten název. Jak už víme,
Zmiňoval jsem se o tom, myslím v prvním díle možná jsem se o tom zmiňoval, že George Sereš podporoval černošské studenty v Jižní Africe v 80. letech už. A od toho se odvíjí takzvaná durbanská strategie s ohledem na apartheid. A přesně toto měřítko se snaží George Sereš posilovat s ohledem na Izrael. Mezinárodní organizace Open Society Foundation rozsáhlými granty podporuje palestinské organizace jako Al-Haq, sídlící v Ramaláhu, k ní se ještě dostanu, potom Amezan, sídlící také v pásmu Gaza. Jejím předsedou je mimochodem doktor Kamal Ashara, který je bývalým členem teroristické organizace Popular Front for the Liberation of Palestine, Fronta za osvobození Palestiny. Mimochodem, tato teroristická organizace oslavila 50. výročí v Berlíně minulý rok v roce 2017 a německé Antifa a další levičácké anarchistické organizace s názvem Youth Resistance Media, asi bychom to přeložili jako odpor mládeže vůči médiím, zveřejňovaly fotografie z těchto oslav, kde se volalo po smrti Židů a další chuťovky. A bývalý ředitel této organizace v Gaze, Al-Mezan, doktor Kamal Ashara, je členem této teroristické organizace Fronta za osvobození Palestiny. A této neziskovce Al-Mezan, sídlící v pásmu Gazy, George Sereš přispíval a přispívá finančními granty, příspěvky a dotacemi ze svých fondů. No a další člen promuslimské organizace Al-Mezan, této organizace, kterou podporuje George Sereš a která sídlí v Gaze, v pásmu Gazy, je Mahmud Abu Rahma, který zajišťuje strategickou komunikaci a je rovněž koordinátorem pro zahraniční vztahy, který je opět hlasitým zastáncem velebícím tzv. Palestinský odpor. A tato organizace Al-Mezan spolupracuje jako partner s organizacemi Al-Haq a Adalah. To jsou tři páteřní promuslimské organizace Al-Mezan, Al-Haq a Adalah, nebo Palestinian Center for Human Rights, palestinské středisko pro lidská práva. Stejně jako politické neziskovky sídlící přímo v Izraeli, jako Ježdin, Breaking the Silence, která od Open Society Institute, dříve Foundation, v roce 2008 obdržela $19,500. Potom další organizace Gisha, ta zase obdržela v roce 2007, nebo od roku 2007 od Open Society Institute tehdy, nyní Foundation, částku $320,000, nebo v roce 2010 obdržela od téže Serešovy organizace částku $180,000, organizace Gisha, a bylo to nasledování uplatnění humanitárních lidských práv v Gaze. A nebo Adalah, to je další organizace, kterou vydatně a hojně mohutně podporuje George Sereš. Vezměme si třeba přímo tuhleto poslední organizaci Adalah. Ta sídlí v Haifě v Izraeli, a byla založena v listopadu v roce 1996 a jejím cílem je podporovat a bránit práva Palestinců a Arabů v Izraeli, které vyčíslují na množství kolem 2 milionů, a Palestinců žijících na okupovaném území, to znamená v Palestině a pásmu Gazy. A Adalah, tato organizace, je úzce provázaná s Open Society Justice Initiative. To je další z řady iniciativ George Sereše. Open Society Justice Initiative. Tato organizace Adalah třeba v roce 2009 spolupracovala a hostovala arabského právníka jménem Amar Abu Zayad. Další zaměstnanec Adalahu byl Jamil Dakar, který v rámci Americké unie občanských práv moderoval diskuzní panel Open Society Foundation, dříve institut v roce 2008 a později další akci v roce 2010. Tato organizace Adalah uvádí ve svém financování příjmy od Open Society Development Foundation v roce 2001 a potom v roce 2005 a 2006 přijala další granty od Open Society Development Foundation v částkách $200,000 a $201,660. V těchto letech 2005 a 2006 přijala Adalah přímo od Open Society Institute, potom Foundation, částky $69,946 a $199,931. Tyto sice izraelské organizace se svou agendou ale naprosto neslučují s politikou Izraele. Oni podporují takzvaný Durbanský strategický program. O tom už jsem tady mluvil. A v některých případech odmítají existenci Izraele jako židovského státu. Další granty zahrnuje organizace New Israel Fund,
která potom vyděluje tyto finance následně výše zmíněným neziskovkám v Izraeli. A mimochodem na mezinárodní scéně byly zaznamenány skandály kolem George Sereše, když byl chycen za ruku za skrytou podporu a fundraising skupin v Saudské Arábii, které prováděly antiizraelskou kampaň. Stejně tak jako rodinu Muammara Kadáfího v Libii, jako reformisty lidských práv, Human Rights Reformers. Těch věcí je opravdu tak strašně mnoho, o kterých se v České republice vůbec, ale vůbec nepíše a nemluví. Když procházíte anglickojazyčné zdroje, nestačíte se vůbec divit, o čem všem nemáme tušení. Co se týče Blízkého východu, mezi americké organizace štědře podporované Georgem Serešem patří například J Street, která na začátku roku 2008 obdržela z fondu George Sereše $750,000. Přičemž tato nevládní organizace J Street podporuje takzvanou arabskou mírovou iniciativu a rovněž vybízí vládu Spojených států a mezinárodní společenství, aby reflektovalo na usmíření mezi Hamásem a Fatahem, tedy dvěma teroristickými organizacemi v Palestině. A tato nevládní organizace J Street se větví na tři suborganizace. Lobistickou základnu J Street, potom politický výbor J Street PAC, PAC, a třetí charitativní organizaci, protože každá ryze politická neziskovka musí mít jako krytí, jako maskírovku, nějakou část vyhrazenou, která se bude věnovat charitě. Tak tato se nazývá, nebo tato třetí suborganizace, charitativní část J Streetu se nazývá J Street Education Fund. Budící dojem jaksi vzdělání, vznešenosti, fondů na charitu, na vzdělání a menšin určitě a tak dále. Co je ale zajímavé, je, že ústřední postavou této J Street, velké americké nevládní organizace, představuje Jeremy Beany. Jeremy Beany dříve pracoval jako zástupce poradce pro domácí politiku pro Clintonovu administrativu. Vidíme, jak se nám krásně spojují informace. George Sereš zaslal na začátku roku 2008 $750,000 organizaci J Street. Jejíž ústřední postavou je Jeremy Beany, který pracoval pro administrativu Billa Clintona. A zároveň George Sereš podporuje Hillary Clintonovou, které ve volební kampani v roce 2016 zaslal více než $25 milionů. Nejenom jí, ale také institutům, které Hillary Clintonovou podporovali a které založili její blízcí spolupracovníci, David Brock například, John Podesta a další. Za chviličku se k ním dostaneme. Takže vidíme, jakým způsobem George Sereš je úzce propojen s rodinou Clintonových. Jeremy Beany, který pracoval v Clintonově administrativě, je nyní ústřední postavou J Streetu a J Street je podporovaný velmi mohutně a hojně Georgem Serešem a George Sereš samozřejmě podporoval 25 miliony minimálně kampaň, volební kampaň Hillary Clintonové. Opět, když postupujeme po těch vazbách, figurkách jako na šachovnici, tak si přesně zmapujeme, jakým způsobem je kdo a kde angažovaný. Protože Jeremy Beany později spolupracoval třeba s osobou jménem Norton Halperin, jeho bývalým kolegou v Bílém domě, který se později stal konzultantem pro Open Society Foundation George Sereše. Ano, další propojení. Ukázalo se totiž, že klíčové počáteční financování J Streetu bylo zajištěno osobou jménem Ellen Sagner, Ellen Sagner, což byl penzionovaný developer s realitami z New Jersey a také správce The Democratic National Committee, Demokratická národní rada nebo Demokratický národní výbor. A potom J Street podporovala další organizace, jako například Nathan Cummings Foundation, kterou později řídil Lance Limblun, bývalý výkonný viceprezident Open Society Foundation George Sereše, a David Gillo. David Gillo je také zajímavou postavou, protože David Gillo je izraelským investorem a obchodníkem s vyspělými technologiemi, který se také angažoval v izraelské politice. A David Gillo spolu s Georgem Serešem a dalšími bohatými investory v průmyslu s vyspělými technologiemi poskytli klíčové financování pro vznik think tanku The Center for American Progress, Středisko amerického pokroku. A toto Středisko pro americký pokrok nebo amerického pokroku spolu založil jeden z manažerů prezidentské kampaně Hillary Clintonové, John Podesta.
A stejná organizace Center for American Progress, Centrum středisko amerického pokroku, stojí za proclintonovským online médiem thinkprogress.com. A Jeremy Beamy, který pracoval pro administrativu Billa Clintona, byl ředitelem a pokladníkem tohoto střediska amerického pokroku. To jsou propojení, že? Zmíněný izraelský investor David Gillo byl uveden jako neplacený prezident. A potom to figurovala Deborah Seignerová, manželka zmíněného obchodníka s realitami z New Jersey, kterého jsem zmiňoval, který zajišťoval klíčové financování J Streetu, Elena Seignera. A jeho manželka Elena Seignera, Deborah Seignerová, figurovala v řídících pozicích střediska amerického pokroku, Center for American Progress, napojeného na demokratickou stranu a Hillary Clintonovou. A třetí osobou, která figurovala v čelních řídících pozicích tohoto střediska amerického pokroku, spojeného s Hillary Clintonovou a štědře sponzorovaného Georgem Sorosem, byl člověk jménem Jim Gerstein. Jim Gerstein je bývalým členem demokratické strany opět a je také politickým konzultantem a prováděl rovněž výzkum veřejného mínění. Nevím, zda on sám, nebo zda vlastnil nějakou mediální agenturu, na toto se mě nepodařilo vypátrat, a pro komplexnost, mimochodem obstažnost celého impéria sítí struktur neziskovek, které George Sereš spravuje, podporuje, nemám bohužel tolik času se pořádně zakousnout individuálně do jedné konkrétní neziskovky nebo organizace. Na to mě bohužel nezbývá čas. Takže opět k těmto spojitostem. Dále George Sereš podporuje The National Iranian American Council, Národní americko-íránský výbor, nebo Národní americko-íránskou radu. Dále George Sereš podporuje nevládní organizaci Media Matters. A Media Matters založil David Brock s cílem zastavit šíření tzv. Konzervativní dezinformace v amerických médiích. A David Brock, zakladatel této Media Matters, kterou George Sereš mohutně silně hojně podporuje, byl dlouholetým blízkým spolupracovníkem Hillary Clintonové. O Hillary Clintonové se ještě budeme bavit za chvíli. George Sereš také podporuje The Institute for Middle East Understanding. Mohlo bych to přeložit jako Ústav pro blízkovýchodní porozumění. A tento Ústav pro blízkovýchodní porozumění byl založen v roce 2005 a klade si za cíl pokrývat široké okruhy témat týkající se Palestiny a Palestinců. Informovat o palestinské politice, o životě a kultuře Arabů všeobecně a rovněž se řadí k organizacím, které soustavně vykreslují Izrael negativním způsobem nebo v negativním světle. Nikdo z nás, to bych chtěl připomenout, podotknout, že nikdo z nás si netvoří iluze o svatozáři nad hlavou Izraelců a Izraele. Dělají také prasárny, bomby s bílým fosforem, jejich jaderný program, ke kterému nepovolí absolutně žádný přístup pracovníkům organizace pro kontrolu jaderných zbraní. A Irán se potom tepou za to, že obohacuje své centrifugy. Já si nedělám iluze o Izraeli žádným způsobem, ani sionismu, co by jedním z mechanismů světové vlády. Nicméně pozitivní vykreslování Arabů naznačuje inklinaci k módní vlně lakování islámu na růžovo a okázalou ignoraci násilnických a agresivních principů této islámské ideologie. A to přesně ze svých fondů podporuje George Sereš, tedy The Institute for Middle East Understanding, Ústav pro blízkovýchodní porozumění. Předsedou tohoto institutu je osoba jménem Samir Jadalah. Už podle toho jména je jasné, kam Samira Jadalaha můžeme zařadit. A tento Samir Jadalah označil Izrael jako stát apartheidu. A prezidentkou tohoto ústavu pro blízkovýchodní porozumění je Jalech Bisharatová, která je mimochodem manželkou člena sboru Hastingsovy právnické fakulty jménem George Bisharat. Sekretářkou a pokladnicí je Lena Chalaf. Lena Chalaf Tuchela. Sekretářkou a pokladnicí tohoto Ústavu pro blízkovýchodní porozumění je Lena Chalaf Tufaha a ředitelkou odboru pro zahraniční styky je Jasmine Hamidi, která dříve pracovala u Fenton Communications. A dále tu figuruje Abbas Zaiter, a to začíná být zajímavé, který je hlavním organizačním úředníkem tohoto střediska pro blízkovýchodní porozumění. A co jsem tu zmínil na začátku, hlavním finančním správcem Open Management Fund George Sereše je právě tento Abbas Zaiter.
opět finanční toky klíčové Serešovy organizace, která vyděluje prostředky pro jednotlivé národní pobočky Open Society Fund, je muslim Abbas Zaiter. A tento Abbas Zaiter je zároveň členem představenstva Ústavu pro blízkovýchodní porozumění. A mimochodem webový design a komunikaci pro tento Ústav pro blízkovýchodní porozumění spravuje a zajišťuje Nigel Perry. A Nigel Perry je osobou, který mimo jiné vytvořil takzvanou stránku elektronické intifády. Electronic Intifada website. A tady vidíme jednak propojení skrze personální vazby z Ústavu pro blízkovýchodní porozumění na Serešovu Open Society Fund skrze osobu muslima jménem Abbas Zaiter, ale vidíme tu i další klíčové řídící funkce tohoto ústavu, obsazované z 90% osobami muslimského vyznání. Na svobodném vysílači CS posloucháte osmidílnou monografii mapující aktivity George Sereše s organizací, které ovlivňují řízení politických procesů po celém světě. Na svobodném vysílači CS posloucháte osmidílnou monografii mapující aktivity George Sereše s organizací, které ovlivňují řízení politických procesů po celém světě. Toto jsou organizace, které vydatně a mohutně podporuje George Sereš ve Spojených státech. Organizace v jejich představenstvech a řídících funkcích sedí převážně muslimové, a co je horší, že tyto organizace lobují a ovlivňují blízkovýchodní politiku právě ve prospěch tvrdě pro muslimské agendy. A když to propojíme, teď si uděláme takovou malou odbočku mimo George Sereše, když to propojíme s Organizací spojených národů, OSN, ve které tvoří hlavní skupinu Organizace islámské spolupráce, takzvané. A tato Organizace islámské spolupráce pod sebe soustředí a sdružuje celkem 56 arabských států plus palestinskou samosprávu. Tak nám už začíná svítat a začíná se nám objasňovat. Vysvětluje to, proč byly do Komise pro ochranu práv žen zvoleny státy jako Saudská Arábie, Irák nebo Turkmenistán. Proč Radu pro lidská práva při OSN vede opět arabský muslim jordánský princ Zaid Riad Hussein, když Jordánsko přijalo v roce 1990 islámskou káhirskou deklaraci takzvanou, a kdy velvyslanci členských států této islámské káhirské deklarace pořádají seminář pro studenty pod záštitou Karlovy univerzitu u nás v České republice, když v představenstvech a klíčových pozicích Open Management Fund sedí muslimové jako například Abbas Zaiter, kteří jsou napojeni na další síť muslimských struktur, kteří jsou obsazováni na řídící pozice, třeba Ústavu pro blízkovýchodní porozumění, kdy prezidentem Mezinárodní pirátské strany Pirate Party International je muslim Jilam Suli, kdy jeden z nejvyšších scoutů, generální tajemník světové organizace hnutí Scout, World Organization of the Scout Movement, je Ahmad Al-Hendavi, který byl předtím vyslancem pro mládež při OSN, kdy americký think tank Brookings Institution vedle George Sereše sponzorují ambasády Spojených arabských emirátů nebo Kataru, ve kterém svobodně působí Hamas mimochodem, a právě tuto Hamas, teroristickou organizaci Hamas, podporuje další americká mimovládka J Street, kterou rovněž George Sereš sponzoruje. To jsou prostě objektivní faktické informace, které si tady třídíme a vyčítáme jednu po druhé pěkně. Informace, které dávají dohromady skutečně otřesnou realitu, do jaké míry bývají nejvyšší řídící funkce mezinárodních obřích neziskových organizací, institutů, vlivných ústavů a think tanků obsazováni muslimy. To je, když to sledujete, kdo kde sedí, to je jeden muslim za druhým. Tvrdá, brutální muslimská lobby, která skutečně prostupuje v rámci personálních vazeb těmito všemi výše jmenovanými organizacemi, institucemi, já nevím, ústavy, středisky, think tanky, mezinárodními nevládními společnostmi. To je prostě otřesné, až se vám z toho zvedá žaludek. Je potřeba o tom hovořit, je potřeba, abychom o tom hovořili, abychom znali tyto zákulisní informace, protože zdá se, že si to nikdo netřídí dohromady, neskládá do tabulek, neuvědomuje si ty procesy, musíme to mít fakticky ozdrojované, nestačí jenom tak vágně mlhavě o tom bezubě žvanit, tlachat, stejně jako o amících, norských fondech nebo německé sudecké lobby. Je třeba to mít betonově ověřené a tohle právě dělám. To se snažím dělat. Tyto skupiny sdílejí stejný cíl ovlivňovat veřejné mínění a snaží se zvyšovat a lobovat za podporu pro organizaci islámské spolupráce. Státy, organizace, skupiny a jednotlivce, které prosazují pro muslimskou lobby a pro migrační agendu.
Například tu organizaci, kterou jsem tady také zmínil, The National Iranian American Council, Národní iránsko-americký výbor nebo rada, usiluje o zvýšení postavení iránského režimu a tato síť neziskovek podporovaných z fondu George Sereše operuje v zemích severní Afriky a Blízkého východu a štědře dotuje programy a projekty nespočtem grantů. To bychom tu na tom strávili opravdu neúměrně mnoho času, více než u ostatních států, proto jenom telegraficky. Jedná se o země Egypt, Jordánsko, Libanon, Maroko, Palestinu, Tunisko a Jemen. A v tomto případě se jedná o projekty spadající do 6 základních kategorií. Práva a vládnutí, média a informace, ženská práva, znalosti a vzdělání, umění a kultura a arabská transformace. A opět a zase, přesně jsem o tom mluvil, v této iniciativě pro severní Afriku a Blízký východ v New Yorku sedí samí muslimové. Tak koho asi bude tato iniciativa George Sereše podporovat, že? Amar Abu Zayad je dlouholetým programovým ředitelem pro práva a vládnutí, který vystudoval na právnické škole ve Virginii. A mimochodem jeho otcem je advokát a spisovatel Ziad Abu Zayad. A Ziad Abu Zayad je bývalý ministr palestinské vlády pro záležitosti Jeruzaléma a členem palestinské legislativní rady. A dále tu máme osobu jménem Hama Abdel Rahman Hamani, která je dlouholetou programovou ředitelkou pro ženská práva a mimochodem dříve byla členkou pomocné mise pro Irák při OSN. A také pracovala v Ramaláhu v palestinské organizaci Al-Haq. Tu jsem to zmínil. A také v Amnesty International. Vidíme, vedle Human Rights Watch, jejich spoluzakladatel Arieh Nayer byl klíčovou řídící postavou v Serešovi Open Society Institute, tehdy od roku 1993, nyní Foundation. Tak zde máme další propojení se sítě struktur, iniciativ a neziskovek George Sereše na Amnesty International. A i přímo do OSN. Přes osobu jménem Hana Abdel Rahman Hamani. O Human Rights Watch jsem tady hovořil hned v prvním díle, kromě spoluzakladatele a potom řídícího pracovníka Open Society Institute jménem Arieh Nayer. To obrovské financování z fondu George Sereše v roce 2009 Human Rights Watch obdržela 1,3 milionu dolarů jako všeobecnou podporu na propagaci Open Society Foundation, dalších 424 tisíce dolarů v témže roce na dodatečné projekty a poslední v roce 2009 částku 154 tisíce dolarů na podporu Gazy. A v roce 2010 George Sereš přispěl organizaci Human Rights Watch neuvěřitelnými 100 miliony dolary. A mimochodem, když jsme u té osoby jménem Hana Abdel Rahman Hamani, která sedí v Serešově North Africa Middle East Initiative, iniciativě pro severní Afriku a Blízký východ, tak ta pracovala také v Ramaláhu v organizaci prosazující agendu lidských práv pro muslimy s názvem Al-Haq. A to jsem tu také zmínil. Takže osoba jménem Hana Abdel Rahman Hamani pracuje v Serešově iniciativě pro severní Afriku a Blízký východ, iniciativě George Sereše, ale zároveň působí v promuslimské organizaci v Ramaláhu s názvem Al-Haq. Ale kromě toho všeho byla ještě členkou pomocné mise pro Irák v OSN, v Organizaci spojených národů, a rovněž působí v Amnesty International. Amnesty International, která má přes 3 miliony pracovníků a podporovatelů ve více než 150 zemích světa. Amnesty International, která se holedbá tím, že je nezávislá na jakékoliv vládě, politické ideologii, ekonomických zájmech nebo náboženství a je prý financovaná jejich členskou základnou a s veřejné podpory. Tak této Amnesty International mimochodem například v roce 2010 věnovala grant 10 000 dolarů Open Society Foundation, tehdy Institute, v Gruzii. Už jsme tu probídali, co se odehrávalo v Gruzii, kdo byl bývalým prezidentem, Saakašvili. A o rok dříve, v roce 2009, obdržela Amnesty International od Open Society Institute, tehdy nyní Foundation, částku 500 000 dolarů. To je prostě neskutečné, když rozplétáme ta jména, kde všude se dané osoby angažují. Skutečně, když jdeme po stopě, po ose a po stopě financování, jenom to stačí, abychom si mohli postupně vyprojektovat síť provázanosti těchto organizací. Výkonný ředitel této promuslimské organizace Al-Haq jménem Shavan Jabarin
byl nejvyšším izraelským soudem popsaný jako bojovník za lidská práva ve stylu Jekyll a Hyde přes den a teroristů v noci. Například v roce 2009 obdržela tato palestinská organizace Al-Haq z Ramaláhu částku 200 000 dolarů od Open Society Development Foundation. Ale vraťme se k Serešově iniciativě pro Severní Afriku a Blízký východ. Dále programovou koordinátorkou v této Serešově iniciativě pro Severní Afriku a Blízký východ je Dalia Zatara. A takto bychom mohli pokračovat dál a dál. Skutečně tu na to není místo, protože měnila by se jména, prostředí, za kterého vzešly kulisy. Ale myslím, že každý racionálně uvažující člověk chápe, o co se tu hraje. Já jsem mimochodem zaznamenal článek z roku 2007 v New York Review of Books, ve kterém George Sereš dokonce kritizoval americkou vládu za to, že odmítla uznat zvolení teroristické organizace Hamas v Palestině a že americká vláda odmítá podpořit Hamas v budoucím vládním uspořádání. Ale když tu teď řešíme všechny ty muslimské, promuslimské organizace, které George Sereš podporuje, které se snaží negovat a veškerým způsobem v podstatě pošpinit Izrael, tak to je takový trošku ambivalentní vztah, který George Sereš, ačkoliv je v podstatě příslušníkem sionismu, mohli bychom to takto nazvat, tak vystupuje velmi výrazně proti Židům s malým Ž v rámci Izraele a Izrael sám vůči němu zaujímá také velmi chladný postoj, až nepřátelský postoj. A tady jsme si vykreslili, proč tomu tak je. Protože třeba, že George Sereš, židovského původu, do samotného Izraele má dokonce zakázaný vstup. Je tam vykreslovan jako persona non grata. Když procházíme tyto různé organizace, ani se tomu nemůžeme divit. Byť si o Izraeli a sionistické lobby můžeme vymyslet cokoliv. 5. listopadu v roce 2003 totiž hovořil George Sereš na konferenci v New Yorku před pozvanými Židy. A tady mu byl položen dotaz, čím je způsoben evropský antisemitismus. A na to George Sereš odpověděl velmi šokujícím způsobem. Podle George Sereše je příčinou evropského antisemitismu samotný Izrael, Spojené státy a politika Ariela Sharona, tehdejší izraelský premiér. A to úplně rozzuřilo, rozpálilo do nepříčetnosti šéfa Anti-Defamation League Abrahama Foxmana, když označil tento Serešův projev za absolutně sprostý a oplzlý. George Sereš uvedl pro deník New Yorker. Nepopírám Židům právo na národní existenci, ale nechci s tím nic dělat. Například v červenci 2017 vydalo izraelské ministerstvo zahraničních věcí prohlášení, ve kterém obvinilo George Sereše ze systematických pokusů podrýt demokraticky zvolenou vládu židovského státu. A podle The Executive Intelligence Review je George Sereš veřejnou tváří Rothschildových bankéřů. My to tvrdíme stále, tady u nás na svobodném vysílači, že George Sereš jakýmsi emisarem domu Rothschild. Ovšem, já mám vždycky takové zvrácené poděšení z toho, když tvrzení, která mainstream označuje za fake, za, já nevím, hoax a tak dále, tak se najdou ocitovaná v nějakém mainstreamu, kde si zapadlá, čehož si nikdo z těch kazatelů veřejné pravdy nevšiml. A to, že George Sereš veřejnou tváří do čílových bankéřů, tvrdí The Executive Intelligence Review. Pojďme se podívat do období těsně po zvolení Donalda Trumpa v listopadu 2016, přímo ve Spojených státech. Nejprve vzpomeňme možná, to by bylo dobré s tím začít, vzpomeňme na amerického žurnalistu jménem Pete Hexit, který oznámil v přímém přenosu během jednoho z programů Fox News, že americký finančník a miliardář George Sereš může mít podíl na nepořádcích, které započaly ve Spojených státech po vítězství Donalda Trumpa v prezidentských volbách. S touto informací přišel informační portál Daily Beast během televizní show Fox News Friends a tento Peter Hexit, novinář, prohlásil, že právě Sereš a také jiné politické skupiny stojí za masovými nepořádky ve Spojených státech a chtějí zasít v zemi věčnou anarchii. Oni nejsou pro američtí liberálové, jejich cílem je zasívat chaos po celé zemi, prohlásil žurnalista Pete Hexit. O podílu George Sereše na vyvolávání občanských nepokojů ve Spojených státech existují neprůstřelné důkazy.
Zatímco americký mainstream vykresloval protesty proti Donaldu Trumpovi jako spontánní akce obyčejných lidí, na povrch prosákly informace, že byly tyto demonstrace organizované profesionálními aktivisty. Například 26-letou Yong Kyung Cho, která ve středu v noci 16. listopadu 2016 organizovala tzv. Svíčkový protest před Bílým domem a můžeme ji najít v e-mailech Johna Podesty, které uvolnila WikiLeaks. John Podesta mimochodem byl šéfem volební kampaně Hillary Clintonové, to všichni víme. O ní si povíme za chvilku. Tato organizátorka protestů Yong Kyung Cho je tam uvedená jako 350 Action Campaign Coordinator, to znamená koordinátorka činností kampaně, nebo kampaňových činností, abychom to mohli přeložit, která pracovala pro demokraty. Potom Phil Reuter byl v e-mailech Johna Podesty uveden jako PR profesionál a strategický pracovník, který pracoval pro Obamu a všeobecně pro demokraty. Dále Ben Winkler, toho jsem tu zmínil, je profesionálním aktivistou z platformy Move On, této levičácké organizace, placené Georgem Sorosem. Když si ty střípky informací skládáme dohromady, spatřujeme tady tu provázanost na mezinárodní úrovni, kdy neomylně kráčíme po stopách George Sereše. Za A vzpomínáme na Velkou Británii, kde skupina Avaaz, napojená na MoveOn.org, financované Serešem, vytváří psychologický nátlak na veřejnost sbíráním podpisů k vypsání druhého referenda o Brexitu. To je první stopa Avaaz, respektive MoveOn.org. Pak tu máme Itálii, kde působí Avaaz.org, napojené na Serešovu MoveOn.org. Jde o neziskovku Save the Children, provozující loď Vos Hestia a Medicine Sans Frontiers, čili Lékaři bez hranic, provozující lodě Aquarius a Dignity, registrované v Panamě, a teď jsem zaznamenal mimochodem zprávu, že zase už je někde u Líbie a nabírá tam krimigranty, zase tato loď Aquarius konkrétně. Další stopa Serešovi MoveOn.org v Itálii. Potom Ben Winkler, profesionální aktivista z platformy Move On, placené Georgem Serešem, spoluorganizoval protesty po zvolení Donalda Trumpa v roce 2016. V Británii, v Itálii, ve Spojených státech, všude se prolíná stopa Avaaz a Move On. Obě skupiny financované Georgem Serešem, prosazující buď stejný myšlenkový étos, nebo přímo se finančně podílejících na nasunování migrace do Evropy. Skutečnost, že George Sereš má eminentní zájem ovlivňovat procesy ve Spojených státech, můžu dokumentovat na faktu, že George Sereš významně přispívá štědrými dotacemi organizacím založeným v San Francisku. Jenomže tyto takzvaně filantropické organizace v San Francisku v Kalifornii se specializují na administrativní a manažerské služby pro práci buď v sociální sféře, nebo nevládních organizacích. A George Sereš rovněž přispívá think tankům, jakými je Carnegie Endowment for International Peace, Carnegieho nadace pro mezinárodní mír, nebo proslulou neoliberální a levicovou Brookings Institution. Jenom v krátkosti bych se chtěl věnovat financování právě Brookings Institution. Já jsem to tady sice řešil v rámci pořadu, který jsem odvysílal před několika měsíci, pořadu, který se týkal amerických institutů a think tanků, které působí v České republice, a vykresloval jsem tady v rámci toho úvodu, kým je financovaná, ale neuškodí si to určitě zopakovat. Protože Brookings Institution je ve Spojených státech přední levicově liberální think tank, který reprezentuje ideologii takzvané neomarxistické indoktrinace. Je jedním z šiřitelů koncepce propagandy pomoci uprchlíkům a morální odpovědnosti Spojených států a zejména Evropy za ně. A teď Washington Free Beacon uveřejnil zprávu z veřejného slyšení, které se konalo v americkém kongresu 17. září 2015, kde vystoupila vedoucí pracovnice Susan Meloniová. A podle jejího svědectví se ukázalo, že think tank Brookings Institution, který nás denně zásobuje informacemi, jak bychom měli přijímat morální odpovědnost za krimigranty, jak bychom je měli přijímat, starat se o ně a tak dále, tak tento Brookings Institution je štědře financovaný řadou arabských států a ambasád, což vyplynulo právě z tohoto veřejného slyšení v americkém kongresu Susan Meloniové 17. září 2015. Mezi lety 2013 až 2015 velvyslanectví Kataru zaslalo Brookings Institution částku $15 milionů. V Kataru například svobodně působí teroristická organizace Hamas. A vidíme, tady se nám dílečky skládánky pojí do větších celků, protože organizace J Street na začátku
roku 2008 obdržela z fondu George Sereše 750 000 dolarů, přičemž tato nevládní organizace J Street podporuje takzvanou arabskou mírovou iniciativu a rovněž vybízí vládu Spojených států a mezinárodní společenství, aby reflektovalo na usmíření mezi Hamásem a Fatahem, tedy dvěma teroristickými organizacemi v Palestině. A vydá George Sereš rovněž přispívá Brookings Institution, který vedle George Sereše sponzoruje například velvyslanectví Kataru, kde zmíněný Hamás svobodně působí. Dále Brookings Institution zaslalo velvyslanectví Spojených arabských emirátů částku 1 920 000 korun. Několik milionů dolarů dorazilo od norské a švédské vlády, 250 000 dolarů od centrálního velení USA, CENTCOM. Nesmí také chybět Obamova administrativa, od které rovněž Brookings Institution přijal štědré dotace každým rokem a tak dále. Tohle představuje temnou stránku, kdy mnoho podobně zaměřených think tanků a institutů financují ropné monarchie Perského zálivu a předplácejí si tak pro uprchlickou a pro muslimskou lobby agendu až na úroveň jednotlivých národních vlád, kdy vláda Baracka Obamy, stejně jako tyto ropné monarchie Perského zálivu, Brookings Institution sponzorovala. George Sereš tedy finančně přispívá tomuto Brookings Institution a obrázek si můžeme utvořit sami. No, čas kvapí a proto budu končit a v příštím díle doprobereme Spojené státy, protože tady nás čeká ještě další řada zajímavých skutečností, odhalení, průlomových informací, o kterých jsme netušili. Já věřím, že jsou to zajímavá fakta, fakta, která se nikde nedozvíme, fakta, která jsem musel opravdu vykutávat z americké iniciativy, z různých NGO monitors, monitorování v rámci webu, neziskovek a tak podobně, dávat ty dohromady čísla, smlouvy a hlavně částky a projekty, popisy projektů jsou velmi zajímavé informace. Google Translator je mým velkým společníkem pro tyto ne mise nebo pro tento lov. Google určitě netuší, k čemu jsou jeho translátory využívané, jak by to určitě zakázali, kdyby mohli. Každopádně já vám děkuji, vážení posluchači, za poslech. Věřím, že se vám pořady Svobodného vysílače líbí, že nejsou příliš komplikované. Já se to snažím opravdu vysvětlit tak, aby to bylo co nejsrozumitelnější, když samozřejmě připouštím, že to velmi komplikované, velmi složité, mnohovrstvé ty informace, tak se to musí člověk k tomu různě vracet, potom různé ty třeba výhybky, odbočky, potom se zavrací na tu hlavní kolej, na tu hlavní trať. Je to trošku horší, než kdyby to třeba bylo někde graficky znázorněné, ale přece jenom je potřeba ty informace šířit takto, řekněme, mluveným slovem. Tak, to by bylo vše. Děkujeme za vaši přízeň, za vaši pozornost. Budeme rádi, když budete sdílet nejenom tento, ale všechny ostatní pořady Svobodného vysílače, když s námi zůstanete dále pro poslech dalších pořadů našeho rádia Svobodného vysílače. No a já se s vámi budu těšit opět na slyšenou příště. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje příjemný a ničím nerušený poslech dalších našich pořadů.